Ahoj, dneska to nebude animace, ale bude to normální herní video z Robloxu. Se takovou hru prostě znáte, když neznáte, to pochopíte. Budu se snažit mít co největší mapu, takže tak, kdybyste měli nápad na nějakou jinou hru, byl by jsem moc rád, kdybyste mi napsali, protože zatím nevím, co bych chtěl zahrát si jinak, takže kdybyste to udělali, byli byste hodní a zahrál si cokoliv, jo. Může to být v Robloxu, jediný co, tak úplně nechci Steel Brainrot, ale no, takže tak. A teďka už jdeme ke hře. Jsem říkal, chci tu největší mapu a teď se jdu k tomu věcím. Climb, jo, join the group. Like the game, nebo a stojí to 200 bucksů, no, nechci. Tail, jo, 1 milion. 1 milion nemám. Wheel, spin, dáme spin, co mi padne a spadlo mi nějaká kostka ledva, nevím. A když tak mi ještě napište, jestli někdy by se měl udělat ještě tu animaci, no, už mi to nebaví a hlavně neumím, hele, já vám chci říct, že animovat neumím, no, takže tak. A teďka by se mohla zabít tady tu modráskovou, nezabiju jí modráskovou, chci jí zabít, ale nezabiju jí zatím, protože teď by se jí mohl úplně klidně zabít, ale no, nevím, jak jí zabít, já bych měla zabít, ale taky nechci ani prostě mít něco to. Jo, zabil jsem jí. Yes, já jsem tak to by. Zabil jsem jí, teď si to ještě udržet a bude to být. Tak největší mapu asi nedám, ale chtěl by jsem prostě mít největší mapu. Už mě dohnal, nevadí. Mám 235 000, dobrý. A já se vám ozvu, až bude něco zajímavého nebo něco jiného, takže zatím čau. No a mám 3300, prostě už mám 3400 bodů, myslím řekl, nebo políček, asi políček. No a už jsem dobrý a podle mě ten art mi už nedožene, takže to je dobrý. No, takže tak a chtěl bych ještě porazit tam tu, ale bojím se, že mi dá, takže zatím nebudu nic zkoušet, ale že to dáme. Jinak dejte určitě like a odběr a já už mám 1 000 000 peněz a na začátku videa, dnes to všechno 1 000 000. Jo, ale nemají tady Česko. Protože jako Rusko nejmín, to je jedno. Ale nejblíž tam je, že mě Německo, neboli Germany, takže si dám Německo. Prostě tak. A já mám za 1 000 000. Jo, traily stále tolik. Red trail, to bude dobrý. No a asi za chvilku končíme s tím videem. No a jinak myslím si, že už nebyl zase tak dobrý a stejně už mě předběhli a já už ani nevím, jo, tady, no. Takže já se asi nechat, teď jí zabili, takže teď jsem zase nejlíp. Tak já to zkusím takhle obejít, kdyby jsem to dal, tak to bude dobrý a až jsem to bude dít, tak se vám ozvu. Takže teďka, když to napojím, tak by se měl dostat docela hodně políček, no, hodně prostě. No, takže ani jsme se neudělali, takže zatím čau.